down. Po přistání jdeme vybalovat kola. Doufám, že všechno bude v pořádku a nebudeme mít tady hned ze začátku nějaký problém. Co tady s Tobym ladíme? Tamhle to je letiště, tam jsme dneska přistáli a tady dneska bydlíme a zítra vyrážíme někam tamhle. Co tady vlastně v Grónsku dělám? Toby z Ghostů naplánoval výlet, že by bylo super jet Arctic Trail, což znamená, že vyrážíme tady z Carsel Luagu do Sisimiutu a bude to celý na sněhu. Počasí si zatím s náma hraje, trošku sněží. Kluci, co nás budou doprovázet na skútrech, tak říkali, že to napadlo do sněhu, tak uvidíme, jak to pojede. Každopádně bude zima. První den trailu, první den tripu, kluci už nám tamhle vážou věci za skútra a budou nám prorážet cestu. Vypadá to, že se s nima i někde svezeme, protože napadlo do sněhu a ne všechno bude sjízdní na kole. Dneska nás čeká největší porce kilometrů, nějakých 60, než se dostaneme k chatě. Je tady hodně sněhu všude, takže střídáme jízdu na kole se skútrama a teď pro nás zrovna jede, aby nás přemístí na další místo. Jinak je fakt zima, je asi minus 20 a není to sranda. Dnešní den máme za sebou. Nebylo to ideální, protože všude hodně sněhu a většinu jsme museli jet na skútrech. A na skútru, když je tady minus 20, tak je fakt zima. Něco jsme jeli na kole, ale bylo to fakt jenom menší část. Tak doufáme, že zítra se nám toho povede najet víc. Je asi 9 ráno, ještě se nerozednilo pořádně a dneska to vypadá na zatažený den, trošku sněhánkuje. Uvidíme, jak to bude vypadat, snad nebude taková zima jako včera. Večer, když jsme šli spát, bylo asi, šlo to k minus 30, vevnitř teda v chajdě bylo super teplo, ale venku to byl mazec. Kolo zatím drží, ale chudák je celý zmrzlý. I close my eyes at times. I'll do it when the sky falls. Forget about the crimes. If I could stay forever here floating by the rim, where everything is mending, then serenity begins. If tomorrow musíme se dostat tamhle k tomu jezeru, tam už na nás čekají skútry, tak snad to docvakneme. Jo, dost se tu nachodíme, ale jinak je to fakt paráda. tady tu chatu dneska přeskočíme a jedeme do další, která je za nějakých 15 kilometrů. Na kolo to opět není moc ideální, střídáme kolo se skútrama. Občas někde svezeme, ale bohužel napadlo hodně sněhu a ten trail, po kterém se normálně dá jet, je hodně zapadaný a boří se to. Snažíme se využít každou chvíli, aby jsme se mohli svíst na kolech a trošku se zahřát. Lovci tady nechali pár kůží. Tady je nějaká noha. Tamhle je doprovod na skútrech a museli jet ve dvou, aby nám vytáhli věci tamhle nahoru, protože pokračujeme dozadu za ten kopec. Tak už je to chvíle, co odjeli a zatím se nikdo nevrací. Já doufám, že přijedou, protože začíná být fakt zima. Právě jsme dorazili k další chatě, kde dneska přenocujeme. Jsme teda trošku zmrzlí, protože posledních 10 kilometrů jsme seděli na skútrech a místňáci se s námi moc nemažou, takže jsme fakt omrzlí a těším se, až nám zatopějí a uvaří večeři. Jsme se probudili, je asi 8 ráno. Já vám ukážu, jak tady vypadá. Těchto chat je na trailu, myslím, že 4 nebo 5. A každý, kdo potřebuje, tak se tady může zastavit. Samozřejmě musí mít sebou kerosín, aby si tady zatopil v kamnech. Jinak je to luxusní, protože když se to vytopí, tak je tady krásných, já nevím, 15 stupňů a venku, no dneska bylo podle mě tak minus 30. A v tom stanovat je už hustý. Samozřejmě tady není žádná elektřina. Teď po ránu, když ještě není světlo, jedeme tady čelovky, ale vidíte, těch postelí je tady dost. Vedle už se připravuje snídaně. Jak můžete slyšet, dneska po ránu fakt začalo foukat. Naštěstí jedeme tamhle tím směrem, takže budeme mít vítr v zádech, ale i tak si myslím, že bude velká zima. Dneska ještě není úplně daný plán, buď dojedeme nějakých 55 kiláků do Sisimiutu, anebo když tam nedojedeme, nebo když se bude brzo stmívat, tak je ještě jedna kabina nějakých 20 km před Sisimiutem, kde když tak přečkáme další noc. Kola dneska přenocovali venku, jsou dost promrzlí, uvidíme, jak se jim to bude líbit. Dneska nám to moc nejde, Teď jsme zlomili jedny sáně, druhý skútr zapadl, takže jsme asi půl hodiny se snažili vyhrabat jeden skútr a mě vyvezli sem nahoru, tamhle ze zdolá od jezera. Původně jsme měli přespat tamhle na kraji jezera v chatě, ale rozhodli jsme se, že máme ještě světlo, že to dneska dáme, ale myslím si, že to dáme až za tmy. Se tady s tím teď trošku sereme. Já jenom doufám, že mi tady nechají čekat do tmy a že přijedou co nevidět. Tak jo, už jedou. Paráda, budeme pokračovat. One, two, three, power still unreleased. What heaven bleed will make it back to the sea. Neuvěřitelný, dorazili jsme do Sisimiutu, už tady je trošku tma a dneska bydlíme tady. Včera večer jsme stihli dát už jenom večeři, vysprchovat se a padli jsme za vlast, protože jsme toho měli fakt dost. Na tom trailu jsme nakonec strávili 3 dny, celkově to dalo nějakých 160 km. Dost toho jsme absolvovali na skutrech, protože, jak jste mohli vidět, bylo tam hodně sněhu a neměli jsme ideální podmínky. Ale zážitky máme úplně neskuteční a ta krajina je fakt něco nepopsatelného. Naprostá pecka.